Ahojte. Guten Tag. Hello. Hi. Konnichiwa. Love Jack. Kokaloka. Bienveni kekriki. Já vás tu vítám, děkuji, že si díváte. Máme herný víkend na chatě a jdeme hrát Asterix a Obelix. Mám tady kapitán Astma. Ahoj. Protože Mexik stále chrápe. Tak to je taky pět ráno. Obelix. A jdeme si hrát Asterix a Obelix. Ten Idefix, jak tam běží. Já, chceš být Asterix nebo Obelix? Obelix. Vždycky Obelix. Na? Obelix mi je jako mi věci sympatický. Má to krásnou grafiku. Má to nádhernou grafiku komiksovou. A ten děj té kampaně vychází přesně z těch komiksů. To je tak krásný. Tak jo, jdeme se hrát Asterix a Obelix. Já se těším, tak dál. Já tam zejček. Na zdar. Jako, je to bezduchá mlátička. Můžu fotkat tebe? Ne. Ale to je nádherná grafika. Ale grafika to je krásná. Já mám dva takový komiksů Asterix a Obelix. Já taky. Zímani! Ura! Zímani! Tak je propadko! A to čím si Zímani byla tu hlavou? A on mi spory jak koukám. Kolo dítě. Ypsilonem je rychlá rána, Xkem je velká rána, Ačkem chytáš. Bčkem skáčeš. Ačkem chytám. Jo, jo. Můžeš jít Zímany. Hostý, to bude pecko. Mám dvě energie, ty máš tři. No, když hladí, tak se dobíjíš. Musíš rychlý rány, tím dobíjíš. Nemůžu ho chytit. No, tak, proč se Zímané? Zímani! Já ho nemohu chytit. Jsem pomalej na ně. Jo! Ho chytil. Jsi mází, ty man, koukej, pesku. Pesku, ty. Počkej, on tady není vidět, jak jsem v hodní obrazovce, musíme mátit tý spodní obrazovce. Nic. Pojď tam. Ne, on nešel vzít. Je po něm. Neříkej, není mrtvej. Je bezvědomý. Je zbytný. Kanci! Připravte pikáče. Paso, nom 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 nom. Ale ty jsi zašel. On mě píchnul do zadku. To jsou, to máš ty parkanty. To je tak super. Už je naštěný obelý zvuk, jak to bude tou bestičkou. My jsme hráli spolu to 3XL. My hráli spolu 3XL a to bylo taky dobrý. Bylo taky dobrý. Jenom mi tam přišlo hodně nějaký zmatený v těch chvílích. Ty XL kam mám myslím všechny. A tohle je jako mimo. Ale... To to je? Za mě to je jedna z nejlepších her lidských hrů. Prvatkovala! Jsem tam být. Tak to bylo boží. Au, au. A mě opravdu oblížil. Tu máš. Ještě pěstí dostaneš. A skvěl se nechce. Za tu nohu. Ale prachy, byly prachy. Máme prachy na víno. Já bude o... Obelix pije kozí mlíko. Fakt. Jo. Jsi kolik si nepamatuju? Když se, jo, bylo to v komikse. Když se pohádá s Asterixem, jde do hospody na kozí mlíko. Ten strom, ale jsem schovaný, nejsem vidět. Jsem nenápadný. Nej, běžel veverka, to jsem viděl. Tak pojď, nech tam hodně spadnou na hlavu. Ty myslíš, že vyletěli zuby z něj? Nechytej! Nechytej! Oni z ní podej prachy. Jo. Máme do hospody na víno. A na kance. Nemůžu vzít. Tady bude jen se naštvaně tyhle ty. Máme nějaký speciální to. S kým dáváš nějakou ránu? To je všechno? No, nemáš speciální útoky. To je jednoduchá hra. To tam půjde jako suplex. Je zvedák pěkný. Profackuju a pak zvedák. Není čemu se ty peníze, co sbírám. A to jsou jenom jako body. Nemá to žádný RPG prvky.
Tady, kdyby jsi si to čet, tak je to ten příběh. On žere! Nějakýho komiksu. Teda, jsem chtěl říct. On jí, jí. Já myslím, že první komiks, co tam je Asterix v Británii. Back at the village, our goals happen upon a curious visitor. Já vždycky vzpomínám naši ty Asterixy, jsem viděl, jo, Británii. Jo, Asterix v Británii. Ten dobrý. Právě jedeš. Pijou horkou vodu s mlíkem a ty si, že mohli pít čaj. No, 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 oni jim do toho dá listí. A vyhráli tak, že zautočili, kdyby měli pauzu na čaj. Jo, jo. Hey. Odmítají s náma bojovat. Říkají tomu víkend. Thanks to Anticlimax's rogues. Je boží, to bylo boží. Mám rád ty komiksy hrozně. Já taky. Long, the i ty kreslený mám rád ty filmy. Jo, ty byly taky pěkný. První, co jsem viděl, bylo 7 úkolů pro Asterixa. To jsem když životě viděl, já jsem na to domyšla. Já už nevím, který jsem viděl první, já jsem viděl několik 7 úkolů pro Asterixa. To bylo 12 úkolů, jak tak. Jo. Byly nejlepší. Chci vám na to nejlepší film. No. Jsi divočák, jsem divočák. Neviděl jsi toho kuchaře, přines pár přes krků. Slonda Oliva. Bo to je tak boží. Pečení, pečená kráva, pečená telata, proto je rozdíl na trojku. Bude krajně lidské. To je tak skvělý. A mi se mi líbí ty, ty novější komiksy. Jako Chorvat Udenza, než umřel. Tak třeba Asterix, Asterixova Odyssea, to je myslím jeden z těch posledních. Co si nečet už? To je, že Panoramix do kouzelného nápoje dává kamenej olej, který vezí ten pirát od někud z Arábie. On tam prostě tam dává ruku. A Asterix, a protože Římani tady tu část jako zaberou, tak on to nemůže přivést. Tak Asterix a Obelix jedou pro roku. Nakonec se vrátí bez ropy a Panoramix řekne, že zjistil, že se to dá nahradit. Ale tam bylo super scéna, kdy procházejí pouští a na každých 100 metrech je přepadne nějaký národ, který válčí s jiným národem. A vlastně, jak procházíš ty národy, tak zjistíš, že jsou v kruhu a všichni vlastně válčí se všema. Já nevím, jsou tam chytniky, kteří válčí s Babyloniarama, Babyloniani, kteří válčí s Kryptonitama a takhle se to vrátí zpátky k těm chytnitům, no nakonec. Zvětšinu jsem si podíval. To je super komiks. No, rád ty komiksy celkově jako od nich. Jo, jo. Já mám myslím dvě nebo tři ty velké knihy, těch prvních, jak byly vždycky těch 5 komiksů. Tak teď si ty knížky mám dvě nebo tři, že mám těch prvních 15. Myslím, že 3 mám. A pak mám spoustu jako solo komiksů. No, já mám spoustu těch právě těch solo. Myslím, je dlabe. Já mám ty starý, ještě mám tak, jako oni jsou potrhaný, jako jsou furt čtený. No, jasně. A mám je rád. Jednou za čas je prostě vytáhnul z té knihovničky. Jo, a přištu si je. A mi rád. Asterix, to legionáře. Jo, to je super. Ten je boží. Ten film je třeba, pak jsem se o něj bál o tom filmu. Jako jo, ale mi se hrozně líbí, jak je tam ten Egypťan. A to jde jenom v těch komiksech, jak mluví v těch piktogravech. Je to jenom, ale to mu nerozumím vůbec. Super, jak se jmenuje Kurt na tenis. To je úplně bomba. A on si myslí, že je nějaký odpočinkový v toho? Já jo, odpočinkový v rezortu. Na velné soudy v armádě. To je bomba. No, ty mají toho překladatele. On máš toho překladatele, to překládá, že jo? Řekni mu, že na odpočinkový. Jo, je. Chcem pokoj s výhledem na moře. Tady není moře. To je prostě jako boží, jo. To je krásně, to mám fakt jako rád, no. Já, je to super. Ty filmy nejsou špatný. Ty první dva. První dva nejsou špatný, ty filmy. Třeba Asterix, jako ty olympijské hry, tam je to podstatě Brutus a Cezar jenom. Jsou dobrý v tom filmu, podle mě. Mně se nelíbil ani teda Brutus. Mně se tam líbil vlastně akorát Cezar. Jestli tam líbil mě Brutus s Cezarem, to by mohl být samo o sobě vlastní film. A ten Asterix a Obelix mi tam nepřišli tak dobrý, jako ten Brutus s tím Cezarem.
Už si šli, že to prostě nejvíc vlastně, jak se no, to bylo by slabý. Mě vlastně... Co tam líbil asi jenom Cezar a asi jenom protože toho hrál Delon. Jo, a tomu to sedlo. Jo, jako to, je, to byl dobrý Cezar, škoda, že byl v tak blbým filmu. A pak už jako... A ty další hraní jsem radši snad ani neviděl, ale... Taky ne. Mám rád ty kreslený, i ty nový, třeba to Asterix a Vikingové. Já jsem přijde, že ty nový už jako od toho ne, no. Já jsem vypěl tu animaci, tady ale... tuhletu. Ten, to Asterix a Vikingové bylo ještě, myslím, takovýhle, no. Taky hodně podobný. A vycházelo to z toho komiksu, nebylo to jako vymyšlené, jako je třeba ten Asterix a Asterix středů, že jo? To je celý vymyšlený, to nevychází z komiksu. Packuje. To je tak můj, tak si stěk to máme. Tady ještě nějaký třeba se tu robí a pask. Vždycky zřímají. Tak se jí vrhou. Moji zřímají, tak se mi perou, že jo? Udák, udák! Pojď tady nahoru. Pojď tady chci. Ta animace je nejlepší, to jsem s ním viděl těch hrát. Je superová. Ta hra je hrozně podobná tý arkádovce. Je, já jsem tě chtěl říct, že tý arkádovce je to hrozně podobný. Hrozně mi to prostě připomíná tu arkádovku. A ta grafika je nádherná. Je, no. A je, i to nám šla v loni tady ta hra. A má jako celkem podobná, celkem jako... nebo měla potenciál dobrým recenzím, že jako lidi říkali, nebo psalo se o ní, že to je celkem dobrá hra, ale schazovali se kvůli penězům. Jo, bodrha. 1600. Ty kráso, tak to je moc. Jako hry na Switch jsou drahý, ale jako 1600 a ta hra je furt to samý, protože samý, co děláme tak, jako ty postavy tam nemají žádný, nebo ta hra nemá žádný progres. Jenom chodíš a mládíš. A za 16 je to moc. Za 16 je to hodně. Já bych ještě jako 5 kilo, hele. Protein mám jenom digitálně, jo. Protein nemám krabičkově. Protože jsem jim kupoval v nějaký akci, už nevím za kolik. Ale kupoval jsem z akci, já nevím, za 600 nebo z takovýho. Protože jsem jí rozhodně chtěl, ale 16 jsem za když si rád nechce. Těch, říkám 500, 600, budíš tomu tak. Jako, Želvy Ninja, ty nový, jak jsme hráli, no. Tak vlastně jsou z herního hlediska lepší, jakoby gameplayovi, když to vezmu, tak jsou lepší, protože tam máš nějaký progres a nebyly tak drahý. To jo, jako ta cena je převyšená. Je no, 16. Ale ono to jako spadne. To jo, tak... Jak je náš tvorej? Protože nemá divočák. Británii nemá divočáky. Jako tak skvěřím tomu, že ta cena je fakt špatná. Ten Idefix je boží. Je to hrozně boží hra, mě se hrozně líbí. Můžeme nahrávat zvuk? Ano. Týry? Ano. Je to dobrý. Myslím, že ano. Jo, kůně! Tady se jezdí v opačným směru! Jsou to blázni. Tak je jim dlouho. Ten nás předjížděl. Víno, jak se ještě jako podrobnou ruce, jak se těší. Pen, pen, pen. Já to slyším i stále. Jo, z toho vize je to stále. Já bych mohl slyšit ten mikrofon. Uvidíme, to zjistíme. Peng, peng, peng. Zímaní, zímaní. Moji zímaní. Peng, ty, jaký jsi pěkný spodek zvedá, ty vám to nejde. To jsi minul. To je celý britský moze. Ty mám energii, potřebuji divočáka. Než je seberu, tak je po ní. Kde já si seberu? Sbírat i když jste? Jo. Aha, jsem zbírat. To je prostě čapne. Pozor! Mají krásný anglický trávníky.
Tak tohle nešlo! Idiot! Ty Britové jsou blázni. Tak jo, si puštěný okay, se kochám. Na ně hejde. To je přijel on. Au, mě přijel taky. Potřebuji divočáka. Jo? To je super. Pojďem! Taková šikana. Mám tady jednoho, tak se ho chytám. Jak je to nejmenší, jo? Mně se líbí, jak se ho nosí, jak ho prostě vezme, jak mimíko. Asterix si chytaj! Odpadl z rana. No ne, Asterix si chytaj! Chytaj, Obelix! Chytaj, Asterix! Chudák zíma, nechci ho vzít. Tam vlastně bude jako byla zímova, ne? Ale vydrží hodně. Jo, no. Tohle je šikana. To jo, no. Tak já ho profacknu, by se neřekl. Už jsi právě přišel o diváky. Víš, že kdyby se tě dotknul, takže tě zabije. To mi nebyl dávě ty. Pamáč! Pomoj se. Musí být opatrný. Mám zjímaná, nebojím se ho použít. Dobrý. Hodně jsem toho velkýho na toho malýho. Ty vole, už jsi napřehoval, hajzdo. On je píchnul! On je píchnul, znova! Ah, volně břicho. Končil jsem. Tak jo, co ty si říkáš? To mě je super. Jo, mě to má hrozně ráda i tu hru. Konečně jsme jí prohrajeli. Jediný to mi vytknul ta cena. Jak jsi říkal, je 1600, to je přemýštěný. Je to moc, ale... Elektronicky se dá koupit za míň, když si počkáš nějakou akci, no. Tak to je dobře, protože jinak je nádherná, jako fakt nádherná, graficky hezky, tak tam pláčeš, že bolí bříško a teď si naštvanej. No super, doufám, že se vám to líbilo, pokud nedejte like, pokud nejte dislike, a budu se na těšit příště, zatím, čau. Čau.